lidí, několik set a několik tisíc rockerských a rockerovských srdcí. Jsme tady, zpíne tady značka TR a vy jste tady s námi, ahoj! Tak si to spolu užijeme tu hodinku, já nebudu moc kecat, protože tady nejsme sami a jdeme rovnou na věc. Uslyšíte jak nový věci, tak i starý a jedna z nich je ta, kterou určitě dobře nejen z rádia Čas Rok znáte. Je tady Defenestrace! Just a little.